Ruda z Ostravy. Víc než 15 let používám tyto produkty. Před 15 lety jsem byl voják z povolání, sportovec, manželka mi to přinesla domů, že bych to měl zkusit jako ten koncept zdravé snídaně, protože já jsem nesnídal pravidelně a řekl mi, že mi to může nějak dovyživit tělo. V té době jsem pil až 5krát denně, většině jsem byl unavený, usínal jsem manželce u televize, bolely mě klouby, kolena, kotníky, já jsem myslel, že to je díky tomu, že sportuju, že už budu mít 30, že stárnu a že to tělo je opotřebované. A taky jsem tady měl, jak pan doktor říkal, špatně rozložené tuky, tak takovou tu pneumatiku, přestože jsem sportoval. A když jsem začal používat tu výživu, tak byla neuvěřitelná změna. Já od 3. dne jsem přestal pít kávu, během týdne nárůst energie Vitality, během toho měsíce spadla ta pneumatika, to znamená 7 cm v pase, 5 kg na váze šlo dolů a do 2 měsíců přestaly bolet klouby kolena. Dneska já jsem zestárl o 15 let, já jsem tehdy měl 29, takže si dobře počítáte, mám 45, cítím se na 23, minulý rok jsem uběhl svůj první maraton, letos se chystám na další, energie jde nahoru a je to prostě fantazie, takže já to jenom doporučuji. Děkuju. Já jsem jmenuji Jana Světlíková, jsem taky z Ostravy a teďka v dubnu mi bylo 48 a já můžu říct, že díky produktu můžu dělat dlouhodobě svou profesi, dělám to už 20 let, jsem instruktorka aerobiku, jsem trenér a já vlastně v těch 48 bych už dávno měla být v důchodu. Mě produkty doslova prodloužily sportovní život. Já když si vzpomenu na ty roky, kdy jsem usínala v tramvaji, v metru, všude, kudy jsem chodila, kdy jsem žila jenom na jevišti s lidmi, třeba 3 hodiny denně. Já neměla žádnou kvalitu života, byla jsem unavená, měla jsem úplně jinou pleť. Jo, byly roky, kdy jsem vypadala opravdu velmi strhaně, tak teď konečně žiju, užívám si to, vypadám po výkonu úplně stejně jako předtím, mám plno sil, s tím cvičím s obrovskou chutí a velmi mě těší, že mý kolegové se stali členy toho Fit Studia, kde teda působím, že chodí na mé hodiny, že tam máme v rukou všichni stejné lahve s pitím, stejné šejky, že se o tom bavíme všichni, že to tam žije, že nás všichni pozorují a jsou z toho úplně vedle, jak nám to prostě krásně jde. Takže já chci říct, že produkty jsou naprosto fenomenální. Je to trvalá moje teď strava. Já jsem prostě vás vypla ledničku, jo. Já jsem zjistila, že není důvod, abych ji vůbec měla zapnutou, já jsem na ní úplně zapomněla, jo. Takže já jsem ji odpojila, protože tam opravdu nic není. U mě doma nenajdete nic než ty pixle a shakery, jo. Takže takhle se dá taky žít. Je to fenomenální, je to famózní a opravdu jsem plná sil a pevně věřím, že tady s těmi produkty ještě nějakou dobu se hýbat budu. Děkuju. Bych si tady do toho dovolila vstoupit. Vy, co jste tady poprvé, nebojte, že budete jenom na koktejlu a na tabletkách. Janička je takový, my říkáme, živočí v tom krásném slova smyslu, ona je opravdu extrém. My ostatní většinou jíme i to normální jídlo a tyto produkty používáme pro doplnění nutriční hodnoty a pro eventuální snížení kalorického objemu. Já třeba osobně jsem strašný labušník na jídlo. Dobrý den, Hana Polová, tak jsem taky z Ostravy. Já jsem před 2,5 lety přišla vlastně na takovou přednášku zdravého životního stylu a já jsem v té době byla unavená, vyčerpaná, vystresovaná. Měla jsem potíže se štítnou žlázou, gynekologické potíže, nízký tlak, 2krát jsem skolabovala, skončila jsem na kapačkách. V podstatě mi nebylo ale řečeno, co mám dělat, abych tady tohleto nějak změnila, kromě nějakých léků. A zrovna v té době vlastně přítelkyně mého syna začala pracovat u Herbalife a přivedla mě tam. A od té chvíle se teda můj život rapidně změnil. Protože já už jsem se cítila tak unavená, že jsem chodila jenom na procházky ze psem. Dneska sportuju, když Ruda běžel loni v létě maraton, já jsem uběhla 10,5 kilometru. Chodím, jako třeba říkal Tomášek Puf, taky 3krát týdně do fitka. Byla jsem na té fotce tam vepředu, jestli jste mě poznali. Cvičím s Fit klubem, když jsme se bavili o tom jídle třeba, tak já snídám koktejl, ale večer si ho vychutnávám v klubu, protože já chodím do nutričního klubu, takže my kromě cvičení i se scházíme a je to úplně úžasné. Mě jdou roky pospátku. Já jsem myslela v těch 49 letech, když jsem přišla, že už teda je to normální, že stárnu a že už mě čekají jenom operace, nemoci a tak dále. Teď si myslím, že je to úplně jinak. Já mládnu, mě ty roky jdou pospátku, jak v té Puntanové, jestli jste to viděli, Arabel. A nevím, co mě teda ještě čeká, protože je to úplně úžasné, takže držte mi palce a jsem zvědavá já sama, co bude.
Dobrý den, já jsem Zuzana Váňová, přijeli jsme z Frenštátu pod Radhoštěm a já před 4 lety jsem zařadila produkty do mého jídelníčku a za 2 měsíce jsem si zhubla 10 cm v pase a byla jsem naprosto nadšená, protože takovou postavu jsem nikdy neměla. Můj životní styl se postupně měnil a já jsem zařadila dokonce i sport a pravidelně. Výkon se zlepšoval a cíle se taky zvyšovaly. Dneska pravidelně cvičíme taky ve fit klubu a já taky s mojí sestrou máme větší cíle, že chodíme i naše závody tam v Beskydech, třeba Beskidskou sedmičku, 92 km přes vrcholy. Produkty jsou úžasné, protože vám doplňují energii a já nepociťuju po celou dobu třeba výkonu vůbec nějaké poklesy, takže úplně super. A když si dám tu černou řadu, co se týče regenerace, tak se na druhý den třeba postavím a můžu, co myslím tak teďka s tou Beskidskou sedmičkou, a prostě můžu dál fungovat a cítím se skvěle. Takže doporučuji. Dobrý den, ode mě Michala Šimolková, prosím Třebíči. S produktem jsem se dostala vlastně před 8 lety, že jsem hledala nějakou práci, ale zjistila jsem, že mám taky nějaké své nedostatky a rezervy. To znamená, že já jsem nikdy extra teda nemusela řešit váhu, nebo jsem to opravdu neřešila, ale celková změna vlastně těch stravovacích návyků toho životního stylu mi pomohla, protože jsem snížila váhu asi o 3-4 kg. Což pro mě znamená 1 konfekční velikost, 4 cm přes stehna, ale hlavně já jsem měla problémy s vypadáváním obou kolen. Vy to určitě chlapci někteří znáte, kteří hrajete fotbal nebo prostě nějaký možná sport jiný děláte. A mě to bylo ovšem stance. A já když jsem vlastně maturovala, tak jsem maturovala o berlích a lékaři už mě chtěli poslat na operaci, protože 2krát mi vypadlo 1 koleno, 3krát druhé a tak dále. A s tím, že já paradoxně jsem si našla manžela, který sportuje, my dneska lezeme po skalách, v Rakousku feratujeme, děláme kaniony, kraftujeme, přes zimu nalyžujeme přes 500 kilometrů. A já jsem do dnešního dne, teď celých těch 8 roků, nebyla na žádné operaci a u lékařů jsem taky nebyla ani de facto jednou. A samozřejmě nenosím ani teda žádné ortézy, nic podobného. Dobrý den, Ivana Božanová taky z Ostravy. Mě bude za pár dní 49, už to nemůžu ani spočítat, metabolický věk na té váze naší, mám 33 let a pořád se to nehýbe, tak je to dobré. Jinak můj cíl je 140 a klientům říkám, ať se přijdou podívat. Let. Ne, kilo ne. Tak, já jsem zařadila tu změnu životního stylu před 12 lety, protože mě donutila k tomu, v podstatě má špatná pleť, nízký krevní tlak, omdlívala jsem z nízkého krevního tlaku, na to mi doktor řekl 3 kávy denně, nebo vůbec říkal, pijte kafe, tak to bylo ještě lepší potom. Samozřejmě nějaké gynekologické záněty, všechny ty věci, už to skoro ani nevím, ale dneska jsem babička 2 vnuček, 1 má 5 měsíců, 1 má 6 let, bude mít skoro, takže ona si to zařazené už od dětí až po ty malé děti. Oni to vždycky na mě prásknou, že jsem babička, jo, tak to je dobré ještě. No a jinak dneska, když to zhodnotím, tak to fítko, třeba Janička, chodíme na ní taky, já jsem minulou neděli byla 4 hodiny na macoše, chodili jsme po horách. Na Janu jsem si v pondělí zašla na 1 hodinu, pak na zumbu s Manuelem, na břišní buchty, jako člověk to normálně zvládá, vůbec nechápe proč, ale fakt je to strašně jednoduché, jo? Čili zařaďte to do svého jídelníčku, nemáte problém prostě jíst, to je úplně úžasné. Helena Rosenbergová, 56 let, jsem z Brna, pracuji jako poradce pro zdravou výživu a celou tu dobu vlastně, co jsem se dávala zdravotně do pořádku, nikdy jsem neměla nadváhu, ale patřím mezi ty, co byli nemocní. Před 7 lety mi diagnostikovali dlouhý nádor, metastázy v lymfatickém systému a ta změna životního stylu byla velmi důležitá pro mě, vlastně dvojnásob. Mě zakazovali úplně všechno od pohybu, kdy jsem si vlastně na sedačce na horách ve Švýcarsku zlomila zpětkou kost, 2 obratle páteře, prostě byla tam šíleně ta roční onkologická léčba se na mě jako tak nějak mě poznamenala tak, že jsem měla hodně práce, abych se dala do pořádku. Takže můžu doporučit, já dneska ráno cvičím každý den půl hodiny,
mám pratný pitný režim, používám potravinové doplňky, abych i v těch 56 letech byla aktivní, abych mohla ty své děti, vnuky a pravnouky zase doprovázet na těch lyžích a podobně, takže to je můj cíl. A přeji vám, abyste si to také mohli takhle podchytit, je to velmi příjemné. Děkuji. Dobrý den, mé jméno je Kateřina Mertová, ale měla bych spíš říct asi jméno Jan Valštýn. Ten tu bohužel se mnou není, je to můj partner. A já chci říct jeho zkušenost, protože já už ho znám před 15 lety, my jsme oba sportovci, on byl můj trenér, ale vlastně po nějakých 10 letech jsme se dali dohromady spolu a po 2 dětech společných teda si trošku přibral do toho břicha, měl nějakou tu nadváhu, sice pořád vypadal jako trošku svalovitě, ale přece ten pupek tam byl. A on si vlastně během 3 měsíců, od března vlastně jsme začali brát produkty a zhodil si 10 kg. Takže je to super, navíc se zbavil těžké plísně na nohou, kterou měl prostě už x let, a protože pracuje s koňmi, tak vlastně pořád v uzavřených botech a ty nohy neměly možnost větrat a zkoušel různé mastičky, všechno, navíc je lajdák, nepravidelně prostě ty nohy mazal a prostě z ničeho nic, my jsme se na to ani jak nesoustředili, že by to mohlo pomoct a on mi najednou ukazuje nohy, že prostě děj se, já už tam vůbec nic nemám a to vypadá mi fakt ošklivě. Takže úplně super účinek na něho to mělo, na mě jako samozřejmě příliv energie, ještě díky vlastně našemu týmu z Frenštátu, protože já jsem byla velkým odpůrcem Herbalife a vůbec jakýchkoliv doplňků stravy, já jsem všechno chtěla mít přirozeně v té normální stravě, ale potom po doktorce Pálové mi to tak nějak docvaklo, že můj muž to slyšel a docvaklo mi, že to asi jinak prostě nejde a zkusili jsme to a máme prostě úžasné výsledky s tím a dnes mi pijou děti, můj koktejl taky po ránu, takže je to všude stejné a myslím, že ještě přidáme i další produkty. Děkuju. Dobrý den, Jana Kobaněvá Hranice. Já jsem se k výrobkům Herbalife dostala asi před více než 3 lety na interát na práci. A tehdy, když jsem zaslechla 2 slova redukce váhy, tak jsem okamžitě měla klapky na uších a už mě nezajímalo vůbec nic jiného, protože jsem měla tehdy asi skoro 20 kg navíc. Že jsem měla na ruce pravou ruku rozpraskanou atopickým ekzémem až do krve, tak nějak jsem to neřešila v tu chvíli. Že jsem měla denně bolesti hlavy, byla jsem šíleně unavená, tak to mi připadlo normální. Ale všechno se to vlastně těmi výrobky spravilo, ruka se dostala do pořádku, únava zmizela a bolesti hlavy taky. Ale co mě na tom všem nadchlo úplně nejvíc, já miluji běhání už od dětství. A tehdy, když jsem vlastně se těm výrobkům dostala a tady k tomu, tak jsem už měla po té 40 a tehdy se přiznám, ještě s těma kilama navíc mě to bylo až trapné chodit běhat, protože v tom věku chodit běhat. Ale protože k tomu hubnutí ten pohyb je potřeba a nebylo zbytí, tak jsem obula ty sportovní boty, oblekla to sportovní oblečení a vyrazila jsem. Jsem za to nesmírně vděčná, protože to běhání miluju, běhám do teďka a běhat budu tak dlouho, dokud mi to tělo dovolí. Tak. To byly úžasné zkušenosti určitě. Možná někomu z vás mohly připadat až takové zvláštní. Někdo hubne, někdo přibírá, někdo měl plíseň na nohách, někdo měl alergie a teď nemá žádné projevy. Možná si napište ještě jednu poznámku, která je velmi důležitá. Pokud tělu dodáme všechny živiny ve vyváženém množství, dopřejeme mu čas na regeneraci a ideálně, pokud mu ještě odlehčíme od těch různých balastních látek a nečistot, tak má tělo obrovskou šanci poradit si s většiny problémy zcela samo. Ta výživa je zázrak v tom, že pomůže tělu s těmi složkami té výživy, ano, ale to tělo je ten zázrak, který si pomůže většinou problémů zcela samo. A já bych vám tady chtěla ukázat ještě jednu fotografii. Kamil na mě dává, že je připraven. I já mám svoji zkušenost. Já jsem vlastně po používání produktu zjistila, že velmi příjemně hubnu, nakonec to bylo minus 15 kg,
17 let si tu váhu držím, přestože jsem se mezi tím stala i maminkou a rok jsem kojila, takže ani to pro mě nebyl problém, aby mě to nějak poznamenalo, co se týká tvaru postavy. Ale čeho já si nesmírně vážím, já jsem vlastně ten typ člověka, který má sklony k zácpě, vždycky jsem s tím obrovsky bojovala, měla jsem silný náběh na astma a prácevinní alergie a dneska po té dlouhodobé změně nemám žádné projevy, což je pro mě osobně úžasná záležitost. Tak, ale pojďme dál, protože máme akorát tak času, aby